Jak je možné, že příslib věčného života se stal rozkazem k masové smrti? Proč armády, které pochodovaly pod praporem lásky k bližnímu, za sebou zanechávaly jen spálenou zemi a řeky krve? Historie zná tuto anomálii až příliš dobře. Organizovaná víra, slibující spásu, se s děsivou pravidelností stává nejúčinnějším nástrojem zkázy. Vše začalo jediným slovem, proneseným na poli ve Francii, slovem, které mělo otřást světem. Toho dne, 27. listopadu roku Páně 1095, stál na vyvýšeném pódiu u města Clermontu muž jménem Odo de la Guerre, lépe známý jako papež Urban II. Jeho hlas, posílený chladným podzimním vzduchem, se nesl nad hlavami tisíců rytířů, kleriků i prostých rolníků. Mluvil o znesvěcené svaté zemi, o poutnících trýzněných v Jeruzalémě, o Kristově hrobu v rukou nevěřících. Byla to mistrovská řeč, plná ohně, bolesti a svatého hněvu. A pak přišel slib, který změnil pravidla hry. Každému, kdo na sebe vezme kříž a potáhne na východ, slíbil okamžité a úplné odpuštění všech hříchů. Nebylo třeba pokání, nebylo třeba modliteb. Vstupenkou do ráje se stal meč namířený proti Saracénům. Byl to teologický biankošek na násilí. Dav explodoval v extatickém šílenství. Z tisíců hrdel se ozval jediný výkřik, který se stal bojovým pokřikem na další 2 staletí. Deus vult, Bůh to chce. V tu chvíli se pouť změnila v invazi a modlitba v rozkaz k zabíjení. Ještě předtím, než se těžké rytířské armády stihly sformovat, zachvátila Evropu první vlna horečky. Charismatičný poustevník Petr z Amiens a rytíř bez majetku Gauthier Saint-Savoir shromáždili pod svými prapory dav chudiny. Byli to rolníci, drobní zlodějíčci, ženy i děti, vyzbrojení spíše fanatismem než ocelí. Tento neuspořádaný dav, známý jako lidová křížová výprava, se vydal na pochod jako první. Jejich cesta byla cestou zkázy. Když procházeli Porýním, jejich svatý zápal se obrátil proti prvnímu dostupnému nepříteli, židovským komunitám ve městech jako Špír, Worms a Mohuč. Tisíce mužů, žen a dětí byly zmasakrovány ve jménu Krista, který byl sám Žid. Jejich synagogy hořely a jejich majetek byl rozkraden, aby financoval cestu do Jeruzaléma. Byla to strašlivá předehra toho, co mělo přijít. Armády šly umírat za ráj, který jim slibovali kněží, a budovali peklo na zemi, které nepopisoval žádný prorok. Když tento dav dorazil na byzantské území, císař Alexios I. Komnenos je s úlevou a děsem co nejrychleji přepravil přes Bospor do Anatolie. Tam, na pláních u Civetotu, je čekala profesionální seldžudská armáda. Masakr byl rychlý a totální. Kosti 10 000 těchto prvních křižáků vybělily sluncem a staly se němou výstrahou. Skutečná válka však teprve začínala. Teprve o rok později dorazily armády knížat. Byla to elita evropského rytířstva. Godfrey z Bouillonu, vévoda, dolnolotrinský, zbožný a odhodlaný válečník. Vypočítavý a ambiciózní Bohemund z Tarentu, normandský dobrodruh, toužící po vlastním knížectví na východě. Raymond z Toulouse, nejstarší a nejbohatší z vůdců, doprovázený papežským legátem Adhemarem z Lepuy. Byla to síla, jakou východ ještě neviděl. Jejich prvním velkým cílem byla Nikaja, hlavní město růmského sultanátu. Obléhání bylo dlouhé a úmorné. Křižáci, nezvyklí na spalující anatolské slunce, trpěli horkem a nemocemi. Nakonec město padlo lstí, byzantské síly se tajně dohodly s obránci a křižákům, kteří se chystali na finální útok a rabování, zbyly jen oči pro pláč. Město se vzdalo císaři, nikoli jim. Zrada zasela první semínka nedůvěry mezi latinskými křesťany a jejich byzantskými spojenci. Ale to nejhorší je teprve čekalo. Před nimi ležela Antiochie, kdysi jedno z největších měst křesťanstva, nyní mocná pevnost v rukou muslimů.
Obléhání Antiochie trvalo 8 měsíců a stalo se zkouškou ohněm. Hlad byl tak strašlivý, že kroniky popisují křižáky, jak jedí své vlastní koně a v zoufalství i těla padlých nepřátel. Armáda se ocitla na pokraji kolapsu. Spásu přinesla zrada. Arménský velitel jedné z věží jménem Firus se nechal podplatit Bohemundem a v noci spustil křižákům lana. Následoval masakr. Městem se valila vlna zabíjení, která nešetřila nikoho. Ale osud je ironický. Sotva křižáci dobyli Antiochii, byli v ní sami obklíčeni obrovskou muslimskou armádou pod vedením Atabega Kerbogy z Mosulu. Situace byla beznadějná. Hlad byl ještě horší než předtím a morálka byla na nule. Tehdy se stalo něco, co lze popsat jen jako zázrak nebo geniální psychologickou operaci. Prostý provencálský mnich jménem Petr Bartoloměj ohlásil, že měl vidění. Svatý Ondřej mu prý zjevil, že v katedrále svatého Petra je zakopáno svaté kopí, kterým římský voják probodl Kristův bok. Po horečnatém kopání bylo skutečně nalezeno kus kovu. Zda šlo o skutečnou relikvii nebo o podvrh, je lhostejné. Účinek byl elektrizující. S nově nalezenou vírou a svatým kopím v čele vyrazila vyhladovělá křižácká armáda z bran města a v zoufalém útoku zcela zničila Kerbogovu mnohem početnější armádu. Cesta do Jeruzaléma byla volná. Armáda, zdecimovaná bojem, hladem a nemocemi, se konečně v létě roku 1099 doplahočila před hradby svatého města. Pohled na Jeruzalém naplnil poutníky posvátnou bázní. Ale město bylo silně opevněno a obránci odhodláni bojovat do posledního muže. Křižáci neměli dostatek dřeva na stavbu obléhacích strojů. Po týdnech marných pokusů dorazil spásný konvoj janovských lodí do přístavu Jafa, přivážející zásoby a tesaře. 2 masivní obléhací věže byly postaveny. Útok začal v noci na 14. července. Boj byl zuřivý. Obránci lili na útočníky vařící olej a řecký oheň. Zdálo se, že útok selže. Ale následujícího dne, 15. července, se vojákům Godfreyho z Bouillonu podařilo dostat svou věž až k hradbám. První rytíři přeskočili na cimbuří. Panika zachvátila obránce. Brány byly otevřeny zevnitř a křižácká armáda se vřítila do města. To, co následovalo, nebylo bitvou, ale systematickým vyvražďováním. Kronikáři, křesťanští i muslimští, popisují scény nepředstavitelné hrůzy. Křižáci, opojení vítězstvím a náboženským fanatismem, zabíjeli každého, koho potkali, muslimy i židy, muže, ženy i děti. Ulice byly pokryty těly. Krev, jak píše očitý svědek Raymond z Aguilers, sahala v Šalamounově chrámu po kolena a uzdy koní. Byla to apokalyptická lázeň krve, spáchaná ve jménu knížete míru. Když vraždění ustalo, vítězové se v zakrvácených šatech vydali k chrámu Božího hrobu, aby se modlili a děkovali Bohu za vítězství. Vytvořili Jeruzalémské království, křehký stát postavený na kostech a nenávisti. Království nebeské slibovali na onom světě, ale peklo stvořili s děsivou precizností už na tomto. Co byste udělali vy, kdyby vám někdo slíbil odpuštění všeho, co jste kdy udělali, výměnou za jedinou věc, zabití nepřítele, kterého vám určí? Byl křižák víc pěcha, toužící po slávě a kořisti, nebo víra, upřímně přesvědčený o svatosti své mise? Napište nám do komentářů, co si myslíte. Pokušení použít tak mocnou zbraň, jakou je božský hněv, se však neomezilo jen na písečné duny východu. Brzy se ukázalo, že nejnebezpečnější nepřítel se může skrývat přímo v srdci křesťanské Evropy, zpívat písně v jiném jazyce a modlit se k témuž bohu, jen trochu jinak. Languedoc. Země trubadůrů, dvorské lásky a kvetoucích měst. Země, která ještě netušila, že její tolerance se brzy stane jejím rozsudkem smrti.
Na jihu dnešní Francie vzkvétala na počátku 13. století jedinečná civilizace. Šlechta zde byla vzdělaná, města bohatá a společnost pozoruhodně svobodná. A v této živné půdě zapustilo kořeny náboženství, které Řím považoval za smrtelnější hrozbu než islám. Byli to Kataři, známí také jako albigénští, podle města Alby. Jejich víra byla dualistická. Věřili ve dva bohy, dobrého boha, stvořitele duchovního světa, a zlého boha, satana, stvořitele hmotného světa, včetně lidského těla a katolické církve. Odmítali svátosti, kříž považovali za symbol mučení a starý zákon za dílo ďábla. Jejich elita, známá jako perfekti, žila v přísném asketismu. Pro tisíce lidí v Languedocu představovali Kataři čistší a upřímnější formu křesťanství. Pro papeže Inocence III. To byla rakovina, kterou je třeba vyříznout ohněm a mečem. Po desetiletích neúspěšných pokusů o mírovou konverzi došla Římu trpělivost. Roznětkou se stala vražda papežského legáta Piera de Castelnau v lednu roku 1208. Ačkoliv vina hraběte Raimonda VI. Z Toulouse nebyla nikdy prokázána, papež neváhal, vyhlásil křížovou výpravu. Tentokrát ne proti muslimům v daleké Palestině, ale proti křesťanům ve Francii. A odměna byla stejná, odpuštění hříchů a, což bylo pro severofrancouzské barony mnohem lákavější, půda a majetek kacířů. V létě roku 1209 se na jihu Francie shromáždila obrovská armáda. Tvořili ji rytíři ze severu, lační po půdě a spáse, vedeni ambiciózními preláty a šlechtici. Jejich duchovním vůdcem byl opat Arnaud Amaury, jejich vojenským géniem se brzy stal Simon de Montfort, menší šlechtic s nezměrnou ctižádostí a absolutní bezohledností. Prvním cílem bylo město Béziers. Když křižáci dorazili k jeho hradbám, požadovali vydání několika stovek Katarů, kteří se ve městě ukrývali. Měšťané, katolíci i Kataři odmítli. Cítili se bezpečně za svými mohutnými hradbami. Byl to fatální omyl. Při neopatrném výpadu obránců se útočníkům podařilo proniknout otevřenou branou. To, co následovalo, šokovalo i na poměry středověku. Křižáci se prohnali ulicemi a zabíjeli vše, co jim stálo v cestě. Lidé hledali útočiště v kostelech, ale ani to je nezachránilo. V kostele svaté Máří Magdalény bylo zmasakrováno 7 000 lidí. Celé město bylo srovnáno se zemí. Právě zde měl podle kronikáře Cezária z Heisterbachu papežský legát Amaury pronést slavnou větu, když se ho vojáci ptali, jak mají rozlišit katolíky od kacířů. Zabijte je všechny, Pán si ty své pozná. Ať už byla tato slova skutečně pronesena, nebo ne, dokonale vystihují ducha celé války. Nebyla to válka za víru, byla to válka totálního zničení. Zpráva o osudu Béziers zasela hrůzu po celém Languedocu. Města, jako Narbonne a Carcassonne, se vzdala bez boje. Válka se však brzy změnila v sérii brutálních obléhání, partizánských přepadů a systematického teroru. Simon de Montfort se ukázal jako nelítostný a efektivní velitel. Kdekoliv narazil na odpor, jeho odpovědí byla extrémní krutost. Po dobytí hradu brám nechal 100 zajatců oslepit a uříznout jim nosy. Jednomu nechal jedno oko, aby mohl vést tento strašlivý průvod do dalšího hradu jako varování. Albigenská křížová výprava odhalila temnou pravdu. Když se soused obrátí proti sousedovi ve jménu Boha, krutost nezná mezí. Válka se táhla 20 let s proměnlivým štěstím. Jižní šlechta, vedená hrabětem z Toulouse, se opakovaně pokoušela o odpor. Ale síla severu, podporovaná autoritou církve, byla příliš velká. Kultura Languedocu byla systematicky ničena. Trubadůři umlkli, svobodná města ztratila svá práva a místní šlechta byla nahrazena dobyvateli ze severu.
Region, který byl kdysi jedním z nejbohatších a nejkulturnějších v Evropě, se proměnil ve zpustošenou a podrobenou provincii francouzské koruny. Politický a ekonomický motiv války se stal zcela zjevným. Víra byla jen záminkou pro anexi. Poslední dějství tragédie se odehrálo na vrcholu strmé hory, na hradě Montségur. Tato nedobytná pevnost se stala posledním útočištěm katarských perfekty a jejich věřících. V roce 1243 ho oblehla královská armáda. Obléhání trvalo 10 měsíců. Hrstka obránců odolávala v krutých zimních podmínkách. Nakonec, zrazeni místními pastevci, kteří útočníkům ukázali tajnou stezku na vrchol, byli donuceni kapitulovat. Byly jim nabídnuty podmínky, kdo se zřekne své víry, bude ušetřen. Více než 200 Katarů, mužů i žen, odmítlo. Místo toho dobrovolně sestoupili z hory, kde na ně na úpatí čekala obrovská hranice. Bez křiku a nářku vstoupili do plamenů a zpívajíce své hymny uhořeli. Jejich smrt symbolizovala konec katarství jako organizovaného náboženství. Ale myšlenka, která stála za touto válkou, přežila. K potlačení posledních zbytků hereze a k zajištění trvalé kontroly nad dobytou oblastí vytvořila církev nový, děsivě efektivní nástroj. Byla to instituce, která nepotřebovala armády, aby šířila strach. Jejími zbraněmi byly výslechy, udání a psychologický nátlak. Jmenovala se Svatá inkvizice. Myšlenka, že nepřítel víry musí být vykořeněn za každou cenu, byla nyní pevně zakotvena v evropském myšlení. A nejdéle a nejkrvavěji se tento princip uplatňoval na poloostrově, kde se křesťanský svět střetával se světem islámu po celých 7 století. Hory Asturie, kde malá skupina vizigótských šlechticů kdysi přísahala odpor, se staly kolébkou nejdelší války v dějinách Evropy. Reconquista. Znovu dobytí. Samotné slovo evokuje obrazy rytířů v zářivé zbroji, bojujících pod praporem kříže za osvobození své země od muslimských Maurů. Realita byla mnohem složitější, špinavější a delší. Trvala neuvěřitelných 781 let. Nebyla to jediná souvislá válka, ale spíše staletí trvající stav konfliktu, přerušovaný obdobími míru, spojenectvími napříč náboženstvími a brutálními občanskými válkami na obou stranách. Vše začalo v roce 711, kdy malá arabsko-berberská armáda pod vedením Tárika ibn Zijáda překročila úžinu, která dodnes nese jeho jméno – Gibraltar, Džebel al-Tarik, Tárikova hora. Během několika let se jim podařilo ovládnout téměř celý Pyrenejský poloostrov. Vizigótské království se zhroutilo jako domeček z karet. Vznikl Al-Andalus, muslimské Španělsko, které se na staletí stalo jedním z center světové civilizace, vědy a umění. Ale ne všichni se podrobili. V drsných horách na severu, v Asturii, se malá skupina křesťanských šlechticů pod vedením Pelaja odmítla vzdát. V roce 722 dosáhli malého, ale symbolicky nesmírně důležitého vítězství v bitvě u Covadongy. Byl to jen malý plamínek odporu, ale nikdy nevyhasl. Z této jiskry se zrodila myšlenka reconquisty. První staletí byla érou přežití a pomalé expanze. Malá křesťanská království, Asturie, později León, Kastilie, Navara a Aragonie vedla neustálou pohraniční válku. Byla to válka nájezdů, plenění a vypalování úrody. Města a pevnosti přecházely z rukou do rukou. Loajalita byla proměnlivá. Křesťanští králové neváhali uzavírat spojenectví s muslimskými emíry proti svým křesťanským rivalům a naopak. Legendární hrdina El Cid, Rodrigo Díaz de Vivar, strávil část své kariéry jako žoldnéř ve službách muslimského vládce Zaragozy, bojující proti křesťanům. Nebyla to jednoduchá válka dobra proti zlu. Byla to složitá hra o moc, půdu a zdroje, kde náboženství sloužilo jako mocný sjednocující prapor, ale často ustupovalo pragmatismu. Postupem času se však konflikt stále více ideologizoval.
Vznik vojenských rytířských řádů, jako byly řády Santiaga, Calatravy a Alcántary, vnesl do války nový prvek fanatismu. Tito mniši válečníci, kteří skládali slib chudoby, cudnosti a boje proti nevěřícím, tvořili špičku křesťanských armád. Myšlenka křížové výpravy, importovaná z východu, dodala rekonkvistě nový impuls a mezinárodní rozměr. Rytíři z celé Evropy přicházeli do Španělska, aby si vydobili slávu a spásu v boji s Maury. Zlomovým bodem se stala bitva u Las Navas de Tolosa v roce 1212. Spojená armáda Kastilie, Aragonie a Navary, posílená křižáky zpoza Pyrenejí, zde drtivě porazila vojska almohadského kalifa Muhammada al-Nasira. Byla to jedna z největších bitev středověku a její výsledek spečetil osud muslimského Španělska. Almohadská říše se zhroutila a křesťanská království zahájila nezadržitelný postup na jih. Córdoba, sídlo slavného chalífátu, padla v roce 1236, Valencie v roce 1238, Sevilla, největší město poloostrova, v roce 1248. V polovině 13. století zůstal v rukou muslimů pouze malý emirát Granada na jihu. Zde, pod ochranou hor Sierra Nevady, se maurská civilizace udržela ještě dalších 250 let. Byla to labutí píseň Al-Andalusu. Palác Alhambra, mistrovské dílo islámské architektury, byl postaven právě v tomto období úpadku, jako by se jeho vládci snažili krásou popřít neodvratný zánik. Poslední dějství začalo sňatkem Izabely I. Kastilské a Ferdinanda II. Aragonského, známých jako katoličtí králové. Jejich spojení sjednotilo Španělsko a dalo jim sílu dokončit to, co začalo před 7 staletími. Válka o Granadu trvala 10 let, od roku 1482 do roku 1492. Bylo to moderní profesionální obléhání, využívající nejnovější dělostřeleckou techniku. Město za městem padalo. Poslední sultán Muhammad XII., známý jako Boabdil, nakonec kapituloval. 2. ledna roku 1492 předal klíče od města Ferdinandovi a Izabele. Rekonkvista skončila. Ale triumf měl svou temnou stránku. Ve stejném roce, kdy Kolumbus objevil pro Španělsko nový svět, vydali katoličtí králové dekret z Alhambry. Všichni Židé, kteří se odmítli konvertovat ke křesťanství, museli opustit zemi. O 10 let později čekal stejný osud muslimy. Stovky tisíc lidí byly vyhnány ze svých domovů. Španělsko bylo sjednoceno pod jedním křížem, ale za cenu ztráty své multikulturní rozmanitosti a ekonomické vitality. Zrodilo se impérium, ale zrodila se také netolerance. Myšlenka náboženské jednoty jako základu státu byla nyní pevně zakotvena. Ale co se stane, když se protest proti náboženské autoritě spojí s národním probuzením a vojenskou revolucí? Odpověď na tuto otázku dala o 100 let dříve malá země v srdci Evropy, která se odvážila postavit papeži i císaři. Byla to země, kde se z kalichu stal symbol vzdoru a ze zemědělského cepu smrtící zbraň. V srdci Evropy, v království českém, se na počátku 15. století schylovalo k bouři. Společnost byla hluboce nespokojená s bohatstvím a morálním úpadkem církve. A do tohoto napjatého prostředí vstoupil muž, jehož slova měla zapálit hranici a následně i celou zemi. Jmenoval se Jan Hus. Byl to charismatický kazatel a rektor Pražské univerzity. Kázal proti prodávání odpustků, proti hromadění majetku církví a požadoval, aby se kněží vrátili k apoštolské chudobě. Jeho myšlenky, inspirované anglickým reformátorem Johnem Wycliffem, našly širokou odezvu. Pro Svatou říši římskou a papežství byl však kacířem. V roce 1415 byl pozván na koncil do Kostnice. Císař Zikmund Lucemburský mu zaručil bezpečný průchod. Byla to past. Hus byl zatčen, souzen a odsouzen jako kacíř. Odmítl odvolat své učení a 6. července byl upálen na hranici.
Jeho poslední slova prý byla svatá prostoto. Když zpráva o jeho smrti dorazila do Čech, vyvolala vlnu národního a náboženského pobouření. Hus se stal mučedníkem. Uražená česká šlechta i prostý lid se sjednotili v odporu proti Římu a císaři Zikmundovi, kterého vinili ze zrady. Kalich, symbol přijímání pod obojí způsobů, který Hus prosazoval, se stal znakem jejich hnutí. Vzduch zhoustl očekáváním. Stačila jediná jiskra. A ta přišla 30. července roku 1419 v Praze. Dav, vedený radikálním kazatelem Janem Želivským, vtrhl na novoměstskou radnici a vyhodil katolické končely z oken. Pražská defenestrace byla začátkem husitských válek. Hnutí se brzy rozštěpilo na několik proudů. Umírnění utrakvisté, většinou šlechta a pražští měšťané, usilovali o dohodu s církví. Ale na venkově se zrodila radikální síla, která otřásla základy feudálního světa. Byli to táborité. V jižních Čechách založili město Tábor, jakousi vojenskou komunu, založenou na principech rovnosti a sdíleného majetku. Byli to náboženští fanatici, přesvědčení, že nastává konec světa a že jejich úkolem je zničit všechny hříšníky mečem. Jejich vojenským vůdcem se stal muž, který se měl stát legendou, Jan Žižka z Trocnova. Byl to stárnoucí zeman, na jedno oko slepý, ale vojenský génius. Chápal, že s armádou složenou převážně z rolníků nemůže čelit těžké rytířské jízdě v otevřené bitvě. A tak vymyslel taktiku, která změnila pravidla války. Jejím základem byl obyčejný selský vůz. Žižka nechal vozy zpevnit a osadit posádkami vyzbrojenými píšťalami, hákovnicemi, primitivními ručními palnými zbraněmi a sudlicemi. V bitvě se tyto vozy rychle seřadily do kruhu a vytvořili mobilní pevnost Wagenburg, vozovou hradbu. Uvnitř byli střelci a za hradbou pěchota s cepy a dalšími upravenými zemědělskými nástroji. Když rytíři zaútočili, narazili na neproniknutelnou hradbu. Jejich koně se plašili před palbou a hlukem. A když byl jejich útok rozvrácen a rytíři byli unavení a zmatení, otevřely se brány ve vozové hradbě a do jejich boku udeřil drtivý protiútok. Evropa byla v šoku. Jak je možné, že banda sedláků a kacířů poráží nejlepší rytíře křesťanstva? Papež a císař Zikmund proti husitům vyhlásili celkem 5 křížových výprav. Pokaždé se proti Čechám valila obrovská armáda z celé Evropy. A pokaždé byla s ostudou poražena. V bitvě na Vítkově hoře, u Kutné Hory, u Německého Brodu i u Domažlic. Křižáci, kteří se kdysi smáli sedlákům z cepy, se brzy naučili bát se jejich fanatického odhodlání, jejich válečného zpěvu, ktož jsou boží bojovníci a geniální taktiky jejich slepého vojevůdce. Husité nebyli jen obránci. Podnikali také takzvané spanilé jízdy, nájezdy hluboko na území nepřítele, do Německa, Rakouska i Polska, kde šířili hrůzu a své myšlenky. Jan Žižka, který časem přišel i o druhé oko, ale dál velel z vozu, zemřel v roce 1424. Ale jeho nástupci, jako Prokop Holý, pokračovali v jeho díle. Zdálo se, že husitská revoluce je nezastavitelná. Co byste si vybrali, kdybyste museli bojovat za svou pravdu? Žižkovu geniální taktiku, která mění pravidla hry, nebo trpělivost diplomacie, která hledá kompromis? Dejte nám vědět v komentářích, zda jste stratég nebo vyjednavač. Nakonec však husity neporazil vnější nepřítel, ale vnitřní rozkol. Umírnění se stále více děsili radikalismu táboritů. Po letech války, která zemi vyčerpala, se konečně dohodli s katolíky. 30. května roku 1434 se u vesnice Lipany střetla vojska umírněných husitů a katolíků s radikálními tábority. Byla to bratrovražedná bitva, kde se proti sobě postavily vozové hradby. Radikálové byli poraženi. Husitské války skončily.
zanechali za sebou zpustošenou zemi, ale také zrod národního mýtu a vojenskou revoluci. Ukázali, že víra a odhodlání mohou porazit i tu největší přesilu, ale také ukázali, jak snadno se boj za náboženskou pravdu může zvrhnout v bratrovražednou válku. Tento smrtící koktejl náboženství, politiky a vojenských inovací měl o 200 let později explodovat v konflikt, který Evropu stáhl do nejtemnější propasti její historie. V roce 1618 se Evropa podobala sudu se střelným prachem. Století náboženských sporů, které zažehla reformace Martina Luthera, rozdělilo svatou říši římskou na nesmiřitelné tábory, katolický a protestantský. Mír byl křehký a napětí hmatatelné. Chyběla jen jiskra. A ta přišla, stejně jako v případě husitů, v Praze. 23. května skupina rozhněvaných českých protestantských šlechticů vtrhla na Pražský hrad a vyhodila 2 císařské místodržící a jejich písaře z okna. Muži pád z velké výšky přežili, protože dopadli do hromady odpadků. Katolíci to oslavovali jako boží zázrak, protestanti si stěžovali na špatně odvedenou práci. Ať tak či onak, pražská defenestrace byla aktem otevřené vzpoury a začátkem 30leté války. To, co začalo jako lokální náboženský konflikt, se rychle rozrostlo v celoevropskou katastrofu. Byla to válka, která brzy ztratila jakýkoliv smysl pro ideologii. Byla to válka všech proti všem, cynická hra o moc, kde se spojenectví měnila rychleji než počasí. Katolická Francie, vedená vypočítavým kardinálem Richelieu, neváhala finančně podporovat protestantské Švédsko a Německo, jen aby oslabila své katolické rivaly, Habsburky v Rakousku a Španělsku. Víra už nebyla příčinou války, stala se pouhou záminkou, propagandistickým nástrojem k mobilizaci mas. Tato válka byla jiná, nebyla vedena armádami loajálními králi nebo národu. Byla vedena obrovskými soukromými armádami žoldnéřů, které shromáždili vojenští podnikatelé jako Albrecht z Valdštejna nebo hrabě Tilly. Tito vojáci nesloužili žádné vyšší myšlence. Sloužili tomu, kdo platil. A když plat přestal přicházet, brali si ho sami. Armády nežily ze zásobovacích linií, ale z rabování. Celé regiony byly systematicky pleněny, aby uživili 10 000 vojáků. Princip válka živí válku proměnil střední Evropu, především Německo, v peklo na zemi. Kamkoliv přišla armáda, ať už protestantská nebo katolická, přinesla s sebou smrt a zkázu. Vesnice byly vypalovány, města obléhána a drancována, úroda zničena. A z vojáky přicházeli jejich věrní společníci, hlad a mor. Společnost se rozpadala. Lidé opouštěli své domovy a toulali se krajinou ve snaze uniknout násilí. Kroniky popisují případy kanibalismu, kdy vyhladovělí lidé jedli mrtvé. Symbolickou událostí, která stělesnila hrůzu celé války, bylo dobytí a zničení Magdeburgu v roce 1631. Toto bohaté protestantské město bylo dobyto císařskou armádou pod vedením Tillyho. Následovalo několikadenní vraždění, znásilňování a rabování, které vyvrcholilo obrovským požárem, jenž zničil celé město. Z 30 000 obyvatel přežilo sotva 5 000. Zpráva o magdeburské katastrofě šokovala Evropu a stala se silným propagandistickým nástrojem na obou stranách. Do konfliktu vstupovaly stále nové mocnosti. Dánsko, které utrpělo porážku, a pak Švédsko, vedené králem Gustavem Adolfem, přezdívaným Lev ze severu. Byl to vojenský inovátor, který vytvořil první moderní profesionální armádu. Jeho vojáci byli dobře vycvičení, disciplinovaní a vyzbrojení lehkým a mobilním dělostřelectvem. Švédská intervence změnila průběh války a přinesla protestantům sérii vítězství. Gustav Adolf však padl v bitvě u Lützenu v roce 1632. Válka pokračovala, stále brutálnější a nesmyslnější. Generace lidí se narodily a zemřely, aniž by poznali mír. Německé země, které byly hlavním bojištěm,
utrpěly demografickou katastrofu. Některé regiony ztratily více než polovinu svého obyvatelstva. Celkový počet obětí se odhaduje na 8 milionů. Byla to nejničivější událost v evropských dějinách až do světových válek 20. století. Člověk se musí ptát, dokázali byste zůstat člověkem, když se ve jménu Boha páchají taková zvěrstva? Kde leží hranice, za kterou se z obránce víry stává monstrum? Po 30 letech vyčerpávajících bojů konečně všem stranám došlo, že nikdo nemůže dosáhnout úplného vítězství. V roce 1648 byla ve westfálských městech Münster a Osnabrück podepsána série mírových smluv. Westfálský mír, jak se mu začalo říkat, ukončil 30letou válku. Jeho principy změnily Evropu navždy. Poprvé byl v mezinárodním právu zakotven princip státní suverenity, že každý stát má právo si rozhodovat o svých vnitřních záležitostech, včetně náboženství, bez vnějšího vměšování. Náboženství přestalo být legitimním důvodem k válce mezi státy. Evropa, unavená náboženským fanatismem, vstoupila do nové éry cynické, ale pragmatické politiky. Moderní světový řád se zrodil na spáleništi Německa. Byla to drahá lekce o tom, jak se vznešené ideály mohou stát nástrojem totální destrukce. Ale zatímco Evropa se učila oddělovat víru od státní moci, na druhé straně světa, na indickém subkontinentu, se schylovalo k jinému epickému střetu, kde se náboženská identita stala praporem boje proti impériu a za zrození nové mocnosti. Válka bohů se měla přesunout na sluncem zalité pláně Hindustánu. Na vrcholu své moci v 17. století se Mugalská říše v Indii rozkládala od Kábulu po Bengálsko. Byla to oslnivá islámská dynastie, vládnoucí převážně hinduistickému obyvatelstvu. Za vládců jako Akbar Veliký vládla relativní tolerance a kulturní syntéza, ale vše se změnilo s nástupem 6. mugalského císaře Aurangzéba na trůn v roce 1658. Aurangzéb byl asketický, pracovitý a hluboce zbožný muslim. Ale jeho náboženská horlivost hraničila s fanatismem. Zrušil politiku tolerance svých předků. Znovu zavedl džizju, daň pro nemuslimy. Zakázal hudbu a umění u dvora. A co bylo nejhorší, nařídil ničení stovek hinduistických chrámů po celé říši, na jejichž troskách často stavěl mešity. Jeho cílem bylo přeměnit Indii v ortodoxní islámský stát. Místo toho však zasel semena povstání, která měla jeho říši nakonec zničit. Jeho politika vyvolala odpor po celé zemi, ale nejvážnější hrozba se zrodila v drsných horách západních Ghátů, v regionu známém jako Maháráštra. Zde se zrodil hrdina, který se stal symbolem hinduistického odporu. Jmenoval se Šivájí Bhosle. Šivájí byl synem marátského šlechtice. Byl to charismatický vůdce, brilantní stratég a mistr partizánské války. Viděl, jak Aurangzébova politika ohrožuje jeho víru a kulturu a rozhodl se jednat. Shromáždil kolem sebe armádu marátských válečníků, známých jako Mavlové, kteří byli zvyklí na život v horách. Místo, aby se snažil čelit obrovským mughalským armádám v otevřené bitvě, zvolil taktiku rychlých a nečekaných úderů. Jeho muži, pohybující se s neuvěřitelnou rychlostí, přepadali mughalské zásobovací linie, útočili na malé posádky a dobývali horské pevnosti, které se staly základnou jeho operací. Jedna z jeho nejznámějších akcí byla namířena proti mughalskému generálovi Afzal Chánovi. Chán byl poslán, aby Šivájího zničil. Domluvil si s ním osobní setkání, kde ho plánoval zrádně zabít. Šivájí však tušil lest. Pod své šaty si skryl drátěnou košili a v ruce schoval smrtící zbraň zvanou Vak Nak, tygří drápy, ocelové drápy, připevněné na prsty. Když ho chán objal a pokusil se ho probodnout dýkou, Šivájí mu rozerval břicho tygřími drápy a zabil ho.
Poté jeho ukrytá armáda zmasakrovala nepřipravené mughalské vojsko. Tento čin z něj udělal legendu. Aurangzeb zuřil. Posílal proti Šivádžímu jednu armádu za druhou, ale marátský vůdce byl nepolapitelný jako stín. V roce 1664 podnikl jeden ze svých nejodvážnějších kousků drancování bohatého mughalského přístavu Surat. Tento útok ponížil císaře a naplnil Šivádžího pokladnu. V roce 1674 se Šivádží nechal korunovat jako Čhatrapati, suverénní vládce, a založil tak nezávislou marátskou říši. Jeho stát byl založen na principech hinduistické vlády, ale byl tolerantní k jiným náboženstvím. Jeho cílem nebyla náboženská válka, ale politická nezávislost. Náboženství však bylo klíčovým mobilizačním prvkem, který sjednotil Maráty proti mughalské nadvládě. Válka mezi Maráty a Mughali trvala desítky let. Šivádží zemřel v roce 1680, ale jeho odkaz žil dál. Aurangzeb strávil posledních 25 let svého života posedlým tažením na jih ve snaze Maráty rozdrtit. Podařilo se mu dobít jejich pevnosti a dokonce zajmout a popravit Šivádžího syna. Ale marátský odpor nikdy nezlomil. Partizánská válka pokračovala a vyčerpávala zdroje mughalské říše. Když Aurangzeb v roce 1707 zemřel, zanechal za sebou říši na pokraji bankrotu a vnitřního rozkladu. Po Aurangzébově smrti se mughalská říše začala rozpadat. Marátové naopak posílili. Pod vedením schopných ministerských předsedů, známých jako péšvové, se z nich stala dominantní síla na indickém subkontinentu. Jejich rychlá jízda šířila strach od Pandžábu po Bengálsko a vybírala tribut od místních vládců. V polovině 18. století kontrolovali obrovské území. Z partizánských bojovníků se stali dobyvatelé. Jejich vzestup byl zastaven až v roce 1761 v třetí bitvě u Pánípatu, kde byli poraženi afgánskou invazní armádou. Ačkoliv se z této porážky vzpamatovali, jejich moc začala slábnout. A na obzoru se objevila nová hrozba, která nakonec pohltila jak Maráty, tak zbytky mughalské říše, britská východoindická společnost. Střet mezi Aurangzébem a Šivádžím však ukázal, jak se náboženský útlak může stát katalyzátorem pro vznik mocného, nacionalistického a vojenského hnutí. Ukázal, že víra může být jak nástrojem imperiální kontroly, tak i praporem osvobozeneckého boje. Ale co se stane, když se náboženská vize zcela vymkne kontrole? Co se stane, když se neúspěšný student, inspirovaný cizím náboženstvím, prohlásí za mladšího bratra Ježíše Krista a pokusí se v Číně založit nebeské království na zemi? Výsledkem byla jedna z nejkrvavějších válek v dějinách lidstva. Čína v polovině 19. století byla říší v krizi. Dynastie Čching, kterou mnozí Číňané považovali za cizí manžuskou nadvládu, byla oslabena korupcí, hladomory a ponižující porážkou v první opiové válce proti Velké Británii. Společnost byla plná napětí a touhy po změně. A do tohoto prostředí vstoupil muž jménem Chung Siu Chuan. Byl to vesnický učitel z jižní Číny, který 4krát neuspěl u císařských úřednických zkoušek. Po svém třetím neúspěchu v roce 1837 se nervově zhroutil a prožil sérii horečnatých vizí. Ve svých snech byl přenesen do nebe, kde potkal starého muže se zlatým vousem, který mu řekl, aby očistil svět od démonů. O několik let později Chung narazil na křesťanské pamflety. Když si je přečetl, došel k šokujícímu závěru. Starý muž v jeho vizi byl Bůh Otec a muž středního věku, který ho oslovoval jako mladšího bratra, byl Ježíš Kristus. Chung Siu Chuan uvěřil, že je druhým synem božím, poslaným na zem, aby zničil dynastii Čching a založil nebeskou říši velké rovnováhy Čaj Pšing Čien Kuo.
začal kázat svou novou synkretickou víru, která mísila prvky křesťanství, taoismu a konfucianismu. Jeho poselství o rovnosti, sdílení majetku a svržení Mandžuů našlo silnou odezvu mezi chudými a zoufalými rolníky. Získal 10 000 následovníků. V lednu roku 1851 Chung Siou-Chuan oficiálně vyhlásil povstání. Jeho armáda, disciplinovaná a fanaticky oddaná, se rychle rozrostla. Muži i ženy si nechávali růst dlouhé vlasy, což bylo v rozporu s mandžuským příkazem nosit cop, a proto byli známí jako dlouhovlasí rebelové. Jejich postup byl nezastavitelný. Město za městem padalo. V roce 1853 dobyli Nanking, jedno z největších měst Číny, a Chung z něj učinil hlavní město své nebeské říše. Přijal titul Nebeský král. V Nankingu zavedl radikální a utopický společenský systém. Majetek byl sdílený, kalendář byl reformován, opium, alkohol a tabák byly zakázány. V rámci snahy o rovnost pohlaví bylo zakázáno svazování nohou ženám a ženy mohly sloužit v armádě i v administrativě. Zároveň však zavedl přísnou segregaci pohlaví. I manželské páry musely žít odděleně. Tato pravidla však neplatila pro samotného Chunga a další vůdce, kteří si udržovali početné harémy. Utopie se rychle začala rozpadat v pokrytectví a teroru. Válka, kterou Tchaj-pchingové vedli, byla totální a neuvěřitelně brutální. Obě strany se dopouštěly masakrů. Když Tchaj-pchingové dobyli nějaké město, systematicky vyvraždili celou mandžuskou populaci. Když císařská armáda dobyla zpět město obsazené rebely, popravila každého, kdo byl podezřelý ze sympatií k povstání. Válka se přelila přes 17 provincií. Miliony lidí byly zabity v bojích, další miliony zemřely hlady a na nemoci. Obě strany uplatňovaly politiku spálené země. Byl to apokalyptický konflikt, který zničil srdce Číny. Na vrcholu své moci kontrolovali Tchaj-pchingové obrovské území v údolí řeky Yangtze-Kiang. Jejich pokus dobít Peking však selhal a uvnitř samotného vedení Nebeské říše začal smrtící boj o moc. Chung Siou-Chuan se stále více stahoval do ústraní svého paláce, oddával se mystickým vizím a ztrácel kontakt s realitou. Jeho nejnadanější generál Yang Xiuqing se stal příliš mocným a ambiciózním. V roce 1856 Chung nařídil jeho vraždu, která přerostla v krvavou čistku, při níž byly zabity desítky tisíc Yangových následovníků. Povstání bylo vnitřně paralyzováno. Západní mocnosti, které zpočátku viděly v křesťanstvím inspirovaných Tchaj-pchingách potenciální spojence, se nakonec postavili na stranu dynastie Čching. Obávali se, že vítězství rebelů by ohrozilo jejich obchodní zájmy a smlouvy, které si vynutili na císaři. Poskytli císařské armádě moderní zbraně a vojenské poradce, jako byl Charles Číňan Gordon. S pomocí Západu a nově sformovaných regionálních armád začala dynastie Čching pomalu získávat převahu. V červnu roku 1864 po dlouhém obléhání padl Nanking. Chung Siou-Chuan zemřel krátce předtím, pravděpodobně na otravu jídlem, když v zoufalství jedl plevel. Pád hlavního města byl následován masivním masakrem. Císařské síly zabily přes 100 000 lidí. Povstání Tchaj-pchingů skončilo v krvi a plamenech. Zanechalo za sebou odhadem 20 až 30 milionů mrtvých, což z něj činí jednu z nejkrvavějších válek v dějinách lidstva, mnohem krvavější než první světová válka. Co si myslíte? Byl Chung Siou-Chuan spasitel, který chtěl osvobodit svůj lid, nebo šílenec, jehož vize přinesly jen zkázu? Podělte se o svůj názor v komentářích. Příběh Nebeské říše je mrazivou ukázkou toho, jak jediná pokřivená náboženská myšlenka, spojená se sociální nespravedlností, může vést ke katastrofě nepředstavitelných rozměrů. Ale existovaly i války, kde nebyl ani jeden mesiášský vůdce, ale celý vojenský stát
jehož samotným smyslem existence byla válka ve jménu Boha. Jejich bojištěm nebyly rozpálené pláně, ale zamrzlé bažiny a temné lesy Pobaltí. Zatímco rytíři z Francie a Německa umírali v pouštích svaté země, papežové ve 12. a 13. století obrátili svou pozornost k jiné frontě, k pohanským kmenům žijícím podél pobřeží Baltského moře. Prusové, Livonci, Estonci a další stále uctívali své staré bohy lesů a hromů. Pro katolickou Evropu byli poslední baštou pohanství na kontinentu, anomálií, kterou je třeba napravit. A tak začaly severní křížové výpravy. Nebyly to jednorázové expedice, ale staletí trvající, systematická a brutálně efektivní kampaň dobývání, kolonizace a nucené konverze. Hlavními aktéry této svaté války nebyly dočasné armády feudálních pánů, ale dva mocné vojenské řády. Řád německých rytířů a řád mečových bratří, který se později s německými rytíři spojil. Tyto řády nebyly jen vojenskými organizacemi, byly to státy armády. Jejich členové byli mniši válečníci, kteří složili slib poslušnosti, chudoby a věčného boje proti nepřátelům Krista. Jejich motivací byla kombinace náboženského zápalu, touhy po slávě a především hladu po půdě. Křížová výprava v Pobaltí nabízela jedinečnou příležitost získat spásu duše a zároveň si vydobít vlastní panství na úkor pohanů. Válka v Pobaltí měla zcela jiný charakter než boje na Blízkém východě. Nebyly zde žádné velké bitvy v otevřeném poli. Byl to svět hustých lesů, bezedných bažin a zamrzlých řek. Baltské kmeny byly statečné a zuřivé, ale politicky roztříštěné a technologicky zaostalé. Nemohli se měřit s těžkou jízdou, ocelovými kušemi a obléhací technikou řádových rytířů. Strategie řádu byla založena na dvou pilířích – stavbě hradů a taktice zimních nájezdů. Kdekoliv rytíři dobyli nové území, okamžitě postavili mohutný cihlový nebo kamenný hrad. Tyto hrady sloužily jako vojenské základny, administrativní centra a opěrné body pro další expanzi. Vytvořili síť kontroly, která pomalu rdousila pohanský odpor. Nejděsivější zbraní řádu byly takzvané Reisen, zimní nájezdy. Když řeky a bažiny zamrzly, rytíři mohli rychle proniknout hluboko do nepřátelského území. Jejich cílem nebyla bitva, ale teror. Přepadali vesnice, zabíjeli obyvatele, brali otroky a pálili vše, co jim stálo v cestě. Smyslem bylo zlomit vůli pohanů k odporu, zničit jejich schopnost se uživit a donutit je přijmout křesťanství a nadvládu řádu. Pohané se bránili s odvahou zoufalství. Vedli partizánskou válku, přepadali malé oddíly rytířů v lesích a podnikali odvetné nájezdy na území řádu. Občas se jim podařilo sjednotit a dosáhnout významných vítězství, jako v bitvě u Saule v roce 1236, kde Litevci a Zemgalové téměř vyhladili řád mečových bratří. Ale v dlouhodobém horizontu nemohli vyhrát. Řád měl neustálý přísun rekrutů a dobrovolníků z celého Německa a Evropy, lákaných vidinou odpuštění hříchů a dobrodružství. Postupně, kmen po kmeni, byli pohané podrobeni, násilně pokřtěni nebo vyhlazeni. Jejich posvátné háje byly vykáceny a jejich kultura zničena. Staropruský jazyk, kdysi rozšířený, zcela vymizel. Z kdysi hrdých kmenů se stali nevolníci na půdě německých pánů. Expanze řádu se nezastavila u pohanů. Brzy se dostal do konfliktu i se svými křesťanskými sousedy, především s Polskem a pravoslavnou Novgorodskou republikou. Slavná bitva na Čudském jezeře v roce 1242, kde armáda Alexandra Něvského porazila řádové rytíře na ledě, byla jen jednou z epizod tohoto střetu o vliv a území. Vrcholu své moci dosáhl řád německých rytířů ve 14. století. Ovládal obrovský a efektivně spravovaný stát na pobřeží Baltu. Jeho moc
se zdála neotřesitelná. Ale jeho arogance a neustálá agresivita proti Polsku a Litvě, která mezitím přijala křesťanství a spojila se s Polskem v Unii, vedly k jeho pádu. V roce 1410 byla spojená polsko-litevská armáda v bitvě u Grunwaldu drtivě poražena. Byla to jedna z největších bitev středověké Evropy a znamenala začátek konce moci řádu. Severní křížové výpravy jsou často zapomenutou kapitolou historie, ale jsou děsivým příkladem toho, jak se náboženství může stát ideologickým ospravedlněním pro kolonialismus a genocidu. Byla to chladná, metodická a vyhlazovací válka, kde kříž sloužil jako záminka pro dobývání. Tato historie zanechala v regionu hluboké jizvy a staletí trvající nedůvěru. Ukázala, že svatá válka může mít mnoho podob. Může to být extatický pochod na druhý konec světa, ale také pomalé, mrazivé a systematické ničení sousedních kultur. A jak ukázala moderní historie, někdy se bojištěm nemusí stát daleká země nebo temný les, ale ulice vlastního města, kde se včerejší sousedé stávají smrtelnými nepřáteli. Po desetiletí byl Libanon nazýván Švýcarskem Blízkého východu. Jeho hlavní město, Bejrút, bylo kosmopolitním centrem financí, kultury a turismu. Byla to země oslnivé krásy a zdánlivé harmonie, ale pod tímto nablýskaným povrchem doutnaly staré křivdy a napětí. Libanonská společnost byla složitou mozaikou 18 různých náboženských komunit. Politická moc byla křehce rozdělena podle konfesního systému, zavedeného v roce 1943. Prezidentem musel být vždy křesťan maronita, premiérem sunnitský muslim a předsedou parlamentu šíitský muslim. Tento systém, založený na sčítání lidu z roku 1932, dával křesťanům mírnou převahu. Ale v následujících desetiletích se demografická realita dramaticky změnila. Muslimská populace, zejména šíitská, rostla mnohem rychleji. Cítili se politicky a ekonomicky marginalizováni a požadovali změnu systému. Křesťané se naopak obávali ztráty svého privilegovaného postavení. Země seděla na sudu se střelným prachem. Roznětkou, která ho odpálila, byl příchod statisíců palestinských uprchlíků a bojovníků Organizace pro osvobození Palestiny po jejich vyhnání z Jordánska v roce 1970. Organizace pro osvobození Palestiny si v jižním Libanonu vytvořila stát ve státě, odkud podnikala útoky na Izrael. To ještě více destabilizovalo křehkou rovnováhu. Křesťanské milice se začaly vyzbrojovat proti Palestincům, které vnímali jako hrozbu pro svou suverenitu. Válka začala 13. dubna roku 1975. Toho dne se v Bejrútu střílelo z projíždějícího auta na kostel, kde se konala křest. Křesťanská falangistická milice odpověděla přepadením autobusu vezoucího Palestince. Téměř 30 lidí bylo zabito. Během několika dní se Bejrút proměnil v bojiště. Válka, která následovala, trvala 15 let a byla neuvěřitelně komplexní a brutální. Nebyla to válka dvou stran. Byla to válka všech proti všem. Křesťanské milice bojovaly proti palestinským a levicovým muslimským milicím. Ale brzy se i jednotlivé frakce začaly štěpit a bojovat mezi sebou. Sunité proti šíitům, křesťané proti křesťanům. Spojenectví se měnila ze dne na den. Soused, který s vámi včera pil kávu, vás dnes mohl zastřelit kvůli vaší náboženské příslušnosti. Bejrút byl rozdělen zelenou linií na muslimský západ a křesťanský východ. Bylo to město odstřelovačů, kontrolních stanovišť a bomb v autech. Únosy a mučení se staly denním chlebem. Bylo to naprosté zhroucení civilizace. Konflikt brzy přerostl hranice Libanonu. Sousední země a světové mocnosti se začaly vměšovat, přilévat olej do ohně a sledovat své vlastní zájmy.
Sýrie, která se původně prezentovala jako mírotvorce, v roce 1976 do Libanonu vtrhla a zůstala tam téměř 30 let, fakticky ho okupovala a manipulovala jednotlivými frakcemi. Izrael, znepokojený útoky Organizace pro osvobození Palestiny, podnikl 2 velké invaze v roce 1978 a 1982. Během druhé invaze obklíčil západní Bejrút. Právě tehdy došlo k jedné z nejtemnějších kapitol války. Po odchodu bojovníků Organizace pro osvobození Palestiny z města vstoupili jejich křesťanští spojenci, falangisté, do palestinských uprchlických táborů Sabra a Šatila a pod dohledem izraelské armády zmasakrovali stovky, možná tisíce civilistů. Írán podporoval a vyzbrojoval nově vznikající šíitské hnutí Hizballáh. Spojené státy americké, Francie a další západní země vyslali do Bejrútu mezinárodní mírové síly, ale po sérii sebevražedných bombových útoků v roce 1983, které zabily stovky amerických a francouzských vojáků, se stáhly. Libanon byl ponechán svému osudu, stal se hřištěm pro cizí mocnosti a bojištěm pro jejich zástupné války. Válka zničila libanonskou ekonomiku, rozvrátila společnost a zanechala hluboké psychologické jizvy. Odhaduje se, že si vyžádala 150 000 životů a donutila téměř 1 000 000 lidí opustit své domovy. Skončila až v roce 1990 podepsáním Taifské dohody, která mírně upravila rozdělení moci ve prospěch muslimů a odzbrojila většinu milicí. Ale mír zůstal křehký. Syrská vojska zůstala, Hizballáh si ponechal zbraně a sektářské napětí nikdy úplně nezmizelo. Občanská válka v Libanonu je tragickým příkladem moderního konfliktu, kde se staré náboženské identity, rozdmíchané politickými ambicemi, sociální nerovností a zahraniční intervencí mohou stát rozbuškou pro totální chaos. Ukázala, že ani v moderním, vzdělaném a kosmopolitním státě není společnost imunní vůči viru sektářského násilí. A právě z popela takovýchto konfliktů, ze zničených měst a z frustrace poražených se na konci 20. století zrodil nový, ještě děsivější fenomén. Fenomén, který vzal staré myšlenky svaté války a vyzbrojil je technologiemi 21. století, aby vedl válku bez hranic a bez frontových linií. Válku, jejímž bojištěm se stal celý svět. Poslední desetiletí 20. století přineslo zdánlivý konec velkých ideologických střetů. Studená válka skončila, komunismus se zhroutil a zdálo se, že liberální demokracie zvítězila. Ale pod povrchem se rodila nová hrozba, která nebyla založena na politické ideologii, ale na radikální interpretaci náboženství. Inkubátorem se stal Afghánistán. Sovětská invaze v roce 1979, jejímž cílem bylo podpořit komunistický režim, vyvolala masivní odpor. Do země začali proudit muslimští bojovníci z celého světa, aby se zapojili do džihádu, svaté války, proti bezbožným sovětským okupantům. Byli financováni a vyzbrojováni Spojenými státy americkými, Saudskou Arábií a Pákistánem, které v nich viděli užitečný nástroj proti svému nepříteli ze studené války. Mezi těmito zahraničními bojovníky byl i mladý, bohatý a charismatický Saúd jménem Usáma bin Ládin. V Afghánistánu založil organizaci, jejímž úkolem bylo registrovat a cvičit tyto dobrovolníky. Nazvali ji Al-Qaida, základna. Když se Sověti v roce 1989 potupně stáhli, tito veteráni afgánského džihádu, nyní zkušení a ideologicky zocelení, se rozptýlili po světě. Získali pocit, že porazili supervelmoc a uvěřili, že Bůh je na jejich straně. Jejich nový nepřítel byl však mnohem větší a vzdálenější. Spojené státy americké, které bin Ládin nazýval dalekým nepřítelem, a skorumpované režimy na Blízkém východě, které považoval za jejich loutky. Al-Qaida transformovala koncept džihádu.
Tradičně byl džihád chápán buď jako vnitřní boj duše, nebo jako obranná válka na ochranu islámských zemí. Al-Káida ho reinterpretovala jako globální, ofenzivní a permanentní válku proti všem, kdo jsou považováni za nepřátele islámu. Její ideologie, často označovaná jako salafistický džihadismus, je extrémně puritánská, netolerantní a zaměřená na obnovení islámského chalífátu. A její metodou se stal terorismus. Používala asymetrické taktiky, bombové útoky, únosy a sebevražedné mise, navržené tak, aby způsobily maximální ztráty na životech civilistů a vyvolali strach a psychologický šok. V 90. letech provedla Al-Káida sérii útoků proti americkým cílům v Saúdské Arábii, Jemenu a Africe. Ale svět si plně uvědomil rozsah hrozby až 11. září roku 2001. Toho dne 19 teroristů uneslo 4 dopravní letadla. 2 narazila do věží Světového obchodního centra v New Yorku, 3 do Pentagonu ve Washingtonu. 4. se zřítilo v Pensylvánii poté, co se cestující postavili únoscům na odpor. Téměř 3000 lidí zemřelo. Útoky z 11. září změnily svět. Spojené státy americké vyhlásily válku proti teroru. První fází této války byla invaze do Afghánistánu, kde vládnoucí hnutí Tálibán poskytovalo Al-Káidě útočiště. Režim Tálibánu byl rychle svržen, ale Bin Ládin a mnoho vůdců Al-Káidy uprchlo do Pákistánu. Válka se změnila v dlouhý a vyčerpávající boj proti povstalcům. V roce 2003 Spojené státy americké a jejich spojenci, navzdory odporu velké části světa, vtrhli do Iráku a svrhli režim Saddáma Husajna. Oficiálním důvodem byla údajná existence zbraní hromadného ničení, které se nikdy nenašly. Invaze a následná okupace Iráku destabilizovaly celou zemi. Rozpuštění irácké armády a odstranění členů strany Báth z vládních pozic vytvořilo mocenské vakuum a zanechalo statisíce rozlobených a ozbrojených mužů bez práce. Irák se propadl do sektářské občanské války mezi většinovými šíity a menšinovými sunnity. A právě v tomto chaosu našla Al-Káida novou živnou půdu. Její irácká pobočka, vedená brutálním jordánským teroristou Abu Musabem az-Zarkávím, se stala jednou z nejmocnějších povstaleckých skupin. A právě z ní se zrodil ještě extrémnější a nebezpečnější fenomén. Islámský stát v Iráku a Sýrii, známý jako ISIS. ISIS posunul brutalitu a mediální zdatnost džihadistů na novou úroveň. V roce 2014 využil občanské války v Sýrii a politické nestability v Iráku a během bleskové ofenzívy obsadil obrovské území v obou zemích. V Mosulu jeho vůdce Abu Bakr al-Baghdádí vyhlásil obnovení islámského chalífátu. Na rozdíl od Al-Káidy, která operovala jako síť teroristických buněk, se ISIS pokusil vybudovat skutečný kvazistát s vlastní administrativou, armádou a ekonomikou. Jeho vláda byla založena na extrémně kruté interpretaci islámského práva. Menšiny, jako jezídové, čelili genocidě. Zajatci byli masově popravováni. A to vše bylo natáčeno ve vysoké kvalitě a šířeno po internetu jako propaganda, která měla šokovat Západ a přilákat nové rekruty z celého světa. Válka se stala podívanou. Globální džihád se vyzbrojil moderními technologiemi. Internet a sociální sítě se staly jeho nejmocnější zbraní pro verbování, radikalizaci a šíření strachu. Teroristické útoky, inspirované nebo přímo řízené ISIS, zasáhly Paříž, Brusel, Londýn a další města. Osamělí vlci, radikalizovaní online, útočili na civilisty noži a auty. Válka proti teroru se stala válkou, která nemá jasnou frontovou linii. Bojištěm je nyní každé město, každý koncertní sál, každé letiště. A i když byl chalífát ISIS vojensky poražen, jeho ideologie přežívá v kyberprostoru
a v srdcích tisíců stoupenců po celém světě. Od křižáckých výprav po globální džihád se příběh opakuje s děsivou pravidelností. Lidská schopnost vzít tu nejvznešenější myšlenku, víru v Boha, a proměnit ji v ospravedlnění pro nejtemnější krutost, se zdá být nekonečná. Historie nás učí, že válka ve jménu Boha je jako oheň. Může začít jedinou jiskrou víry, ale pokud není kontrolována, spálí vše, věřící i nevěřící, spravedlivé i hříšníky. A zanechá za sebou jen popel a otázku, která nás pronásleduje po staletí. Pokud je Bůh láska, proč se v jeho jménu tolik zabíjelo? A co je znepokojivější, proč se stále zabíjí?